Tak já než začnu, tak asi trošku vysvětlím, proč jsem si vybrala tohleto téma. Protože já jsem chtěla mluvit o sociálních médiích a v době, kdy mě Laďka Suchá oslovila, abych tady mluvila, tak jsem zaregistrovala takový problém na sociálních sítích, je to asi tak 3 měsíce zpátky. Knihovny nám tehdy, nebo i různé knihovnické instituce, začaly sdílet takový určitý typ obrázků. Zvláště pak jeden obrázek. Byly to obrázky kočiček. Mě to ze začátku nechávalo klidnou a nějak jsem to neřešila, ale když se během jednoho týdne objevil asi 5. obrázek kočičky na knížce, tak, nebo kočičky v knihovně a už se to tak jako obměňovalo, tak jsem si jako začala říkat, proč to ty knihovnické instituty a knihovny vlastně dělají. Nechápete mě teď špatně, já mám kočičky fakt jako opravdu ráda, já mám kočičky na kabelce a na diářu a doma máme kočičku a fakt jako je to moje oblíbené zvíře. A i když se kouknete tady jako zpátky, tak fakt mně se jako ta kočička líbí. Můžu se zeptat vás, jako komu se ta kočička líbí taky? No jasně, super. Jenomže teďka se přihlaste vy, koho by tenhle ten obrázek motivoval k tomu, že by si teďka hnedka vzal do ruky knížku nebo šel do knihovny a začal číst. Zvedněte zase ruku. Tak jo, Hani, řekni nám, co by si zde přečetla na základě tohoto obrázku. Něco hezkýho. Třeba nějakou pohádku o kočičkách. Krásný, tak Hanka je uvolněná a může si jít číst jako z této přednášky. Tebe nevěřím. Kdyby si věděl, že učí kočku na klíně, tak bych si klidně šel číst o knihovně. Myslím to vážně. Jo, já v tom vidím trošku ještě nějaký druhý motiv, ale to je. Každopádně, já jsem si teda položila tu otázku, když jako skoro nikdo z vás se nepřihlásil, že by to ho donutilo jít do knihovny anebo si začít číst, proč to teda ty knihovny dělají. A já jsem si jako definovala takový nějaký 3 odpovědi. Jednak, že se vlastně nikdo na tu otázku proč nezeptal předtím, než to na těch sociálních sítích sdílel. A nejen, že se nezeptal proč, ale nezeptal se ani jak, co, komu a vůbec si možná nekladl žádné další otázky. Jinými slovy, nějak si nenadizajnoval to, proč něco sdílí. Vlastně chybí tam nějaký design marketingu. Potom další odpověď, která mě napadla, je, že se třeba ta knihovna nebo ty knihovny snažily hrát na emoce. Já věřím, že když jako vidíte takovýhle obrázek, tak to ve vás asociuje pocit takové té něhy, máte chuť se s tím mazlit a vyvolává to v podstatě pocit lásky. A možná ty knihovny věřily, vzhledem k tomu, že jak neřešili ten design dopředu, že když jako vidíte obrázek kočičky, a která si čte knížku a k té kočičce pociťujete takovou tu lásku a něhu, tak možná, že se to přenese i k té knížce a že jako budete cítit i tu lásku k těm knížkám, když jako je to vedle toho dalšího objektu lásky. No a potom jsem, ta moje třetí odpověď byla, že prostě to možná některé ty knihovny neumí lépe, že jim zkrátka chybí třeba kreativita a nechcou nic vymýšlet a nesnaží se o nějaký humor, tak prostě jdou na Google, zadají tam book a cat a prostě první zajímavý obrázek, který najdou na sdílí na ty sociální sítě. Z těchto 3 odpovědí jsem si vydefinovala teda nějaké ty 3 základní dejme tomu problémy nebo věci, o kterých bych tady chtěla mluvit. Jednak je to potřeba designu, druhá potřeba lásky a třetí
potřeba kreativity, nebo tady jsem to trošku ještě dala, zaměřila už jej na humor. Zhrnula jsem to pod takovýma třema heslama, aby se to tak nějak třeba pamatovala. To první heslo je marketing je design, další heslo je láska je metoda a poslední heslo je humor je věda. Začnu u toho designu. Já si myslím, že prezentace na sociálních sítích je součástí marketingu. Souhlasíte zase se mnou, jakože to fakt jako je něco, co tam patří a má to tam být zaintegrováno? Dobře, tady hlavní kapacita kývá, takže to mi stačí. A další věc, kterou si myslím, je, že pokud chcete mít úspěšný marketing, je hodně dobré využívat designového myšlení. Já vzhledem k tomu, že jsem knihovnice, tak jsem si říkala, že tady mezi vás pošlu vždycky ke každému tomu svýmu bodu nějaký knížky. Já tam mám ukázané nějaké modely designového myšlení. V podstatě vždycky to začíná nějak, že se definují problémy, pak se navrhují nápady a pak se vytváří nějaký prototypy, pak se to testuje, pak se to vyhodnocuje. Tady v této knížce, která se jmenuje designové myšlení, ještě popsaná jiná metoda, která se skládá ze 7 kroků. A jinak jako ta knížka se mi strašně líbí, protože je taková hodně barevná a je právě zaměřená na grafický design, takže jako doporučuju. Nicméně pro sociální sítě jsem si říkala, že to stačí úplně osekat jenom na tyhle ty otázky. To znamená, za prvé, než něco nasdílíte, tak je potřeba se zeptat, pro koho to vlastně sdílíte, kdo je ta moje cílovka, na koho chci působit. Pak druhá otázka, která už tady byla dneska několikrát zmíněná, je zeptat se, proč to vlastně sdílím, jaký má být ten konečný efekt. Další věc je, co vlastně sdílím a jestli to, co sdílím, odpovídá tomu, pro koho to sdílím a proč to sdílím. A potom poslední otázka, kterou je potřeba si položit, je, jak to sdílím, jestli formou třeba obrázků, nebo videa, nebo odkazu na článek a tak dále. Z té knížky a ještě z dalších nějakých publikací jsem si vytáhla tři takové závěry, které si myslím, že je potřeba si vždycky uvědomit. Jeden z nich je, že na vizuální stránce fakt jako záleží. Vždycky, když něco sdílíte, tak je fajn to třeba předělat do nějakého vašeho, dle vašeho nějakého manuálu, který má třeba vaše knihovna nebo vaše instituce, aby to odpovídalo vašemu brandu. A další závěr je, že je vždycky potřeba myslet na cestu uživatele, kterou si projde, když od té chvilky, když vlastně vy to nasdílíte na té sociální sítě a až na tu koncovou stránku, nebo to může být třeba formulář, nebo to může být půjčená knížka, prostě tu konečnou akci. Mám tady takový příklad, třeba na Nový rok jsem sdílela na našem blogu, potažmo na našich sociálních sítích, takový článek s 12 knížkami, které ovlivnily svět. A naschvál jsem vybírala ty knížky, které třeba zrovna nebyly rozpočované a které zároveň byly významné a stály za přečtení. A dala jsem tam vždycky do toho článku odkaz na katalog, aby si to ty lidi mohli případně hnedka objednat. A když jsem se koukla za týden, tak fakt většina těch knížek byla rozpůjčovaná. Takže vždycky jako myslete na to, co má být ta koncová akce. A myslete na to, aby se tam ten člověk snadno proklikal. Potom další věc, kterou je dobrý si uvědomit, je, že ty výstupy by měly být vždycky ovlivněny zpětnou vazbou, tudíž když něco sdílíte, tak se z toho vždycky jakoby poučit, jakou to mělo odezvu, jak lidi na to reagovali, nebo taky je třeba dobrý si uvědomovat, v jakou dobu na vás nejvíce reagují,
a jaký ty příspěvku mají rádi a pak zase z toho vycházet, když sdílíte něco příště. Dostávám se pomalu k druhému bodu. Co tím je myšlení? Jak jsem naznačila, možná, že knihovny chtěly těmi obrázky, které se strašně roztomilé, navodit pocit lásky. Ono to může být velice účinné, když právě sdílí takové nějaké rozpomilé obrázky. Ale je docela jako zajímavé se zamyslet vůbec nad tím, co to ta láska je. Když se řekne láska, tak co vás napadne? Jaká slova vám to asociuje? A teďka chci fakt vaše odpovědi. A každý, kdo mi odpoví nějakým heslem, tak ode mě dostane razítko s kočičkou a srdíčkem. Třeba na ty krásné desky nebo tak. Tak nějaké návrhy. Respekt. Něco dalšího? Emoce. Vás něco napadá? Smí. Pro ty razítka si možná přijde až jako skončí. Nestíhám, ale fakt to tady jako mám pro vás nějaké krásné razítky, které jsem teď dostala. Ještě vám něco napadá? Nevadí. Klidně se u toho můžeme zastavit. Já tady mám ještě spoustu dalších definicí, které jsem vyčetla ze strašně moc moudrých knih, které se třeba zabývaly i láskou ve smyslu mezi mužem a ženou a jiné zase ve smyslu láska k životu, láska k Bohu. Láska ke všemu možnému, všichni asi víte, že jako to slovo má strašně moc různých konotací. A mi se ty vaše definice líbí skoro ještě víc, než to, co tady mám. Ale já si je trošku některý vám tady ještě ukážu, jak třeba někteří lidé definují lásku. Jak vidíte, některé věci se i tady opakují, které jste řekli i vy. A z těch, který mě zaujali nejvíc, je právě třeba Paul Hogg, který říká, že láska vždy musí být založena na reciprocitě, když že obě dvě ty strany by z toho měly něco mít a je to zároveň i braní a zároveň i dávání. Na podobný problém narazil i Erik Fromm, asi určitě znáte jeho jméno, je to teoretik, který se zabýval láskou docela dopodrobná. Mám tady jeho knížku Umění milovat, sice to vypadá, že s tou knížkou už nikdy někdo něco dělal, takže
ale určitě je to velice zajímavé čtení. On narazil na to, že vlastně všichni se ptají, jak být milován, ale nikdo moc neřeší tu otázku, jak milovat. A paradoxem je, že vlastně to, jak milovat, může být zároveň odpovědí na to, jako, jak být zároveň milován. Chápete, co tím chci říct? Že jakoby láska není možná bez toho, aby bychom ji dávali. Když jsem v těch různých moudrých knížkách se jako tak koukala, co radí, jak vyvolat v lidech pocit lásky, tak je zajímavý, že tam byly uvedeny tyhle kouzelné slovíčka, jako třeba děkuji, to jste řekl moc hezky, záleží mi na tvém názoru, opravdu si mi ti pomohla a tak dále. Jinými slovy, chválit, odměňovat a říkat hezké věci. A přestože to píšou i v těch knížkách, které se zaobírají problematikou vztahu, tak když se koukneme na nějaké knížky, které se zaobírají problémem customer relationship managementem, tak tam jsou velice podobné otázky. Já tady mám zase knížku na kolování, je to Princip vděčnosti v biznesu. Ta knížka se právě zaobírá komunikací na sociálních sítích. A v určitých příkladech jsou tam právě uvedeny úplně ty stejné slova, akorát, že místo jednotného čísla tam dáte množné číslo a začnete vykat. Když to jste řekli moc hezky, záleží mi na vašem názoru, opravdu jste nám tím pomohli a opravdu nám tím pomáháte. Tím chci říct, že když sdílíte nějaké příspěvky, tak je vždycky dobré obrátit tu pozornost na toho, pro koho to sdílíte. Dát tu lásku jakoby, jako první. Nicméně, ještě tady mám další dvě knížky, které jsem chtěla nechat kolovat. A jednou z těch knížek je Emocenomie. A v té se píše, že nejsilnější emocí není láska, ale je to právě radost. Že radost nám může pomoct třeba si něco lépe zapamatovat, něco lépe pochopit a tak dále. Totiž se dostávám pomalu k třetímu bodu mé prezentace, a to je humor je věda. Já mám někdy tak trošičku pocit, že určité knihovny nebo určitý knihovníci se humoru možná trochu děsí, protože, jak tady bylo i naznačený dneska v analýze těch sociálních médií, tak lidi, kteří chodí do knihoven, možná jsou trochu serióznější, nebo se nám zdají být trošku serióznější a to vzdělání je seriózní věc a proto se možná některé knihovny, obzvlášť akademického typu, humoru trochu vyhýbají. Humor je dle některých definicí právě svázán s takovou tou pozemskostí a proto mu někdy bývá dávána taková jakoby nižší hodnota. Nicméně třeba podle Radka Pitlíka evokuje humor člověku pocit svobody, což je určitě pravda a to je zase ten vyšší rozměr humoru. Nicméně dělat humor není úplně vždycky sranda, protože to není zase tak lehké. Zkoušeli jste se někdy zamyslet nad tím, proč je něco vtipné, a proč něco ne? Napadá vás něco, třeba proč je něco vtipné? Čím to je dán? Co to obsahuje? Překvapení. Překvapení? Nadsázku někdo říkal? Absurditu. Situaci? Co tím je myšlený situaci? Situační humor, že vychází z nás nějakou... Jo. Pointu. Odkaz na něco, co znáte. Výborně, a dál? Nečekaná souvislost. Nečekaná souvislost.
Boží, vy jste mi to úplně krásně všechno nadefinovali sami. Protože humor je vždycky založený na tom, že v tom, co je v něm řečený, obsahuje nějaký logický rozpor. Nějaká nesourodost, nějaký kontrast, zmínil se tady neočekávatelnost, něco zkrátka nelogického. Ale zároveň zde musí být i určitá podobnost. To znamená, že je tu nějaký shodný rys. Krásně se nám dá vysvětlit, proč jsou třeba mnohdy vtipné nějaké metafory, typu je nacpaný jak seník, aktivní jak butalax, nevím, je strašně moc přirovnání, které jsou vtipné právě tím paradoxem. Další věc, kterou jste tady hezky zmínili, je, že vyžaduje znalost. Bez toho, aniž bychom věděli ty souvislosti, tak bychom ten vtip nebyli schopni pochopit. Další věc je, že má být vždycky myšlen nevážně a reakcí by měl být smích. Některé definice také vyzdvihují ten moment překvapení nebo nepředvídatelnost. Nicméně, já si myslím, že to úplně nemusí být nutným pravidlem. Když si vezmete třeba divadlo Járy Cimrmana, na to můžete koukat po 80. už víte, co tam přesně řeknu, a stejně se tomu vždycky smějete. Já tady mám takový neúplně aktuální obrázek, ale stejně jsem si ho sem dala, protože na něm se ten vtip krásně jako dá rozložit. Když si dám tam ty jednotlivé charakteristiky, to znamená znalost, podobnost, logický rozpor, nepředvídatelnost, dejme tomu, tak co je třeba tady na tom obrázku, ta znalost? Co musíte znát, aby vám to připadalo vtipné? Jak se drží vlajka. Přesně. Prosím? To samé, jaké pohled má. Takže musíte znát vlajku. Co ještě dál musíte znát? Jak se nakupuje typy. Jasně, no. Musíte znát ty jejich typy návodů. A další věc, která vás napadá? Musíte vidět, na čem se zakládají skinny. No, jasně. Přesně tak, musíte znát skiny a tady ještě jsem chtěla tím ukázat, že musíte třeba znát ten font IKEA a způsob nazývání jejich produktů. Když se koukneme na tu podobnost, kde ta podobnost je? Co tam bylo? Jo, jestli možná úplně, nevím, jestli jste dobře viděli, to jak se ten obrázek jmenuje. Obrázek se totiž, už to nebudu překvítat. Ten obrázek se jmenuje nic než návod. A vidíte tady tu asociaci, z čeho to vychází. Jasně, je to z toho hesla nic než národ. A zároveň, já jsem první tu mutaci toho vtipu viděla jenom prostě ten obrázek bez té IKEA. A bylo nad tím napsáno nic než národ. A na základě toho vznikla další mutace toho vtipu. Právě s tím IKEA designem, protože to slovo návod zase asociovalo v lidech ten IKEA-cký specifický typ návodu. Ten logický rozpor je zase v tom, že skinheadové by měli být pravděpodobně vlastenci a ani neví, jak správně držet českou vlajku. Freud ve své knize vtip a jeho vztah nevědomí popisuje také určité techniky vtipu. On tam uvádí tři typy, jednak zhuštění, to může být dáno třeba různým skládáním slov nebo modifikací, jednak opakované užívání stejného materiálu, to někdy může být taková ta gradace, když je některé slovo ve větě použito tolikrát, až je to vtipné, a pak to jsou dvojsmysly, které vycházejí třeba z různých metafor právě. Já tady mám příklady, co jsem dělala já, když jsem dělala anketu o to, jak by se měly jmenovat individuálky u nás v Moravské zemské knihovně.
U toho prvního vidíte, jakože to není úplně můj nápad, že jo, moravské zemské knihovně se říká mozek, a tam je to zhuštění do té zkratky, vytváří zároveň smysluplné slovo a tím je právě udán ten vtip. Bystrá uška zase má dokupy dát bystroušku. Tady zase líbido, líbilo, tam má být právě to podobné slovo, může to být i různé, mohou to být i různá homonyma a podobně. Tady zase totální, není to úplně, tohle už je skoro ta třetí kategorie, tady ta Arendtová, že se tady opakuje to slovo dvakrát, totální, totalitarismus, a zase je tam udáno slovo víckrát, tam nějaká gradace. Ty dvojsmysly, ty jsou asi nejznámější, vezmete nějaké ustálené spojení, nedělej z toho drama a strčí tam nějakou tu souvislost, což je dramatik Shakespeare. Nebo tady zazářit má určitý význam sám o sobě, ale když to spojíte zase s Marie Curie, tak to získává ještě další význam. Mám tady pro vás tři rady, když tvoříte vlastní vtipy, čeho je dobrý se držet. Jednak je hodně důležitý držet se znalostí, které má ta vaše cílová skupina. Tudíž ne úplně sdílet vtipy, které jsou vtipné pro knihovníky, i když je pravda, že teda díky analýze sociálních sítí vidíte, že hlavními fanoušky knihoven jsou knihovníci. Nicméně vy se nesnažíte apelovat na knihovníky, vaší celou skupinou jsou furt vaši čtenáři. Tudíž vycházet z denní reality vašich čtenářů, ne těch knihovníků. Pak tu znalost, hledat na té znalosti nějaký logický rozpor, něco kontrastního, co zároveň má určitou spojitost. A je dobré využít té nepředvídatelnosti, protože od knihoven prostě humor nikdo moc nečeká, takže když nasdílíte nebo vytvoříte něco vtipného, tak lidi to většinou ocení, protože si myslí, že knihovníci dají a určitě by od nich nečekali moc nějakou srandu. Ten tip, který tady udávám, vychází zase z toho prvního bodu. Marketing je design. Když vytváříte vtip, zase by ten vtip měl směřovat nějakému vašemu marketingovému cílu. Já tady mám ještě určité rozdělení, ale já úplně si nejsem jistá, jestli mám čas. Mám to utnout? Jo? Já tady mám, dobře, tak to zkusím nějak aspoň rychle. Vy jste tady říkali, když jsem se ptala, co to je humor, tak jste už někdy odpověděli tím dělením. Ono existuje víc různých klasifikací, tohle je taková kombinace několika klasifikací, a mi to přijde jako takové základní rozdělení. Jednak máme vtipy, které můžeme definovat jako nějaké zřetězení těch významových kontrastů a na konci by měla být ta pointa. Já tady mám takovou ukázku vtipné reklamy, mohlo by se vám to líbit, protože možná nemám, protože je tam hlavní roli hraje papír, takže vám to může asi třeba no, to asi nepůjde, že? Je tady internet? Tak doma. Tak já to jenom to je škoda, ale nevadí. Pak další typy vtipů jsou naivní, nebo další typ humoru je naivní humor. To často bývají takové ty hlášky malých dětí, které třeba ještě nemají určitou znalost, třeba něco řeknou a rodiče se tomu pak smějí, protože právě oni už tu znalost mají. Nicméně, taky to jsou ještě různé kanadské čertíky, skryté kamery a tak dále, ale je to vtipné vždycky právě pro tu třetí osobu, ne pro toho, kdo ten vtip nebo ten humor vytváří. Já jsem si všimla, že na stránkách některých knihoven jsou takové ty jako hlody čtenářů. Mně se to jako úplně nelíbí,
protože to jde trošičku proti tomu mému bodu s tou láskou. Vy ty lidi v podstatě, nebo ne, oni, ty knihovny, pokud něco takového vloží na svoje stránky nebo na svoje sociální sítě, tak trošičku ty lidi zesměšňujou, když takhle vyzdychujou, že něco řekli blbě, nebo že něco nevěděli a podobně. To se nic. Další typ humoru je absurdní humor a tam někdy může hraničit až s avantgardou a často obsahuje nějaký nesmysl. Černý humor je specifickým druhem absurdity. Tak to je ten naivní humor. Tohle je, znáte někdo Think Proof Everywhere? Jo. Jo, jasně, Oli, jasně. Teďka oni mají poslední kampaň Movies in Real Life. Tak ne. Ale popiš to, to je dobře. Jo, znaš to? Jo, v podstatě někdo chlapiček... Já jsem to dala jako příklad toho, jakým, jakým způsobem by to teoreticky šlo, když je to takový naivní humor, který hraničí až právě s tou absurditou, že teoreticky nikdo nemůže věřit, že to fakt jako by se tohle z toho mohlo stát. A nebo když třeba sdílíte něco na Afrika, nebo kdy se to dá očekávat, tak je to ještě do určité míry fair, ale úplně bych na té naivitě nestavila. Smrtnu, jestli třeba nepůjde i to první.
má budoucnost a jako knihovny se vůbec nemusíte bát. absurdita. Já když se řekne absurdita, tak se mě vždycky vybaví trochu, tak se mi vždycky vybaví tohle video a tak se jako nalekněte, jestli to bude spustit. Ono to naštěstí nejde. Ale jestli to tady pak začne žovat v průběhu, tak já se díslu. No to je. Ironie. Další typ humoru. Někdy bývá spojovaný právě s dalšími pojmy jako sarkazmus a teda parodie. Je na něm strašně zajímavé, že vlastně říkáme pravý opak toho, co si myslíme. Já tady mám jako ukázku, nebo nemám. Zase parodii na Twilight, jak na druhou sice na film, ale zase jsem říkala, že tam je to spojení s tou knížkou. Zase, pokud vytváříte něco ironického, tak byste neměli ironizovat ty vaše čtenáře, ale ta ironie... Asi to znáte, zná to někdo Honest Trailers? These are the terrible books from one of the shittiest authors of all time. Comes a movie adaptation for teenage girls who aren't smart enough for the Hunger Games. You'll be on the edge of your seat as voiceover describes everything. I would miss living here right now. I used to spend 2 weeks there almost every summer. My first day in a new school. Kind of like a book, actually. My dad's Charlie. This catatonic teenager will fall for the world's gayest vampire. A film that teaches young girls that the only thing that matters is finding a man. A 100-year-old man. But don't worry, it's not pedophilia. It's girls 17. Together, they will have the romance of a lifetime. Expressed entirely in stares. Really romantic in the movie, I promise. Starring Vanilla, Shovel Face, Twilight. It's just a metaphor for abstinence. Seriously, look it up. Get ready for an hour and a half of people standing in semicircles. Council meeting, different council meeting, and sitting. Just. Tak já se rozhodla, že vám tu absurditu radši pouštět nebudu, protože to je už nejmenší. Hyvät naiset ja herrat, television kanssa seuraavaksi vuorossa. Já vám to asi nepustím celý, protože ono je to furt jako dokola. Ale podívejte se na to doma, jako třeba takhle nejvíc, když budete mít samozřejmě večer. Je to dobrý, jo. Hlavně dobrý blok, kde auto se. Teďka já si to najdu. Nic dávám to. Auto se!
absurdní humor. Já jsem chtěla tenhle ten bod ukončit tímhletím citátem, který by možná trošku mohl právě asociovat to, že humor může být i věda, ale věda, které není třeba se obávat. A když uděláte humor, tak si vždycky pamatujte, že by tam měla být i ta láska a nesnažte se dělat humor tím, že někoho zesměšňujete, ale že spíš apelovat na tu svobodu, jak jsem na začátku říkala, takové to svobodní myšlené. A vždycky, ať už děláte lásku nebo humor, myslete na tu cestu uživatele a na to, proč to vlastně děláte. A tímto se s vámi loučím a děkuju vám a budu ráda za vaše otázky.